Říká se, že jen opravdový fanoušek fotbalové Slavie dokázal patřičně docenit a pochopit, co se stalo tento týden ve středu. Věčně druzí slávisté, jak se ještě před několika dny tomuto týmu přezdívalo, se poprvé v historii probili do nejprestižnější klubové soutěže světa, Ligy mistrů. Roman Jedlička se i přesto běžnému příznivci české kopané pokusí vysvětlit, jak moc slávistům na takovém úspěchu záleží. Ještě do tohoto týdne platilo, že jestli chtěli zlomyslné sudičky připravit nějakému fotbalovému fanouškovi opravdu těžký a trpký úděl, tak mu nad kolébkou do života nadělili kladbu fandit pražské Slavii. Po celou dobu ho pronásledovala slova jako smůla, neúspěch, druhé místo nebo Sparta Praha. Každý, kdo držel palce Slavii, musel poslouchat narážky na to, že klub nemá vlastní stadion. V uších mu jako ozvy nazněly všechny ty marné pokusy dostat se konečně do Ligy mistrů, tedy do společnosti těch nejlepších. Nepřešli přes vysněný práh do Ligy mistrů. Historický postup se tedy nekonal, stejně tak jako před 4 roky proti Krásnoprostory. Sešívaným ani třetí pokus o proklouznutí do Ligy mistrů nevyšel. Po domácí porážce 1-2 prohrála Slavia i v odvetě třetího předkola s Panathinaikosem Atény. Fotbalová Slavia včera večer statečně bojovala o postup do Ligy mistrů, který se po porážce 0-3 ve Vigu zdál jen jako sen. Fotbalisté v sešívaných dresech do závěrečného vjezdu klepali na dveře nejbohatší klubové soutěže. Liga mistrů zůstala pro Slavii zakletá. Ani pátý pokus projít kvalifikací do milionářské soutěže jim nevyšel. Teď ve středu se stalo něco, co úplně změnilo historii psanou červeno-bíle. Postupem přes Ajax Amsterdam splnila parta okolo trenéra Jarolíma sen několika slavistických generací. Ano, já jsem strašně moc šťastný, protože jsem se dožil toho, že jsem už nedoufal, že to někdy dokážeme. Slávisti konečně si můžu říct, tak už prostě nejen ta Sparta hrála tu Ligu mistrů, už budeme hrát i my. Pořád jsme měli nálepku za prvé věčně druzí a i do Ligy mistrů to pro nás pořád bylo zakletý. Věčně druhá. To v tuto chvíli neplatí. Český fotbal zažije nevídanou věc. Sparťané budou v televizi sledovat zápasy Ligy mistrů, ve kterých bude hrát Slavia. Fotbalová Slavia mění svoji historii. Na šestý pokus se probila do Ligy mistrů, když dokázala dvakrát porazit Ajax Amsterdam. Ten, kdo fotbal až tolik nesleduje, si možná řekne, no a co? Tak si pár čutálistů zahraje nějakou Ligu mistrů, co je na tom? Jenže právě nakouknutí do Champions League může otočit kormidlem a úplně změnit kurz, kterým se dosud slavistický koráb ubíral. Už teď Slavia postupem vydělala přes 120 milionů korun. Když bude úspěšná, může tuhle částku ještě znásobit. Jistě musí zaplatit dluhy, které má, ale budoucnost je najednou až neslavisticky růžová. Povede se třeba jeden zápas a hned vzroste cena hráčů. O mladé slávisty se budou přetahovat evropské velkokluby. Každým zápasem takhle rostou a jejich cena roste a myslím, že Slavie teďka si může vybírat manšafty, kam ty hráče půjdou. Tím, že jsme postoupili z té skupiny, samozřejmě jsou tam nějaké finance a tak dále, tak já si myslím, že celou tu Slavii to může nakopnout úplně někam jinam. Přesněji řečeno, ji to může nakopnout tam, kde kdysi bývala. Kdyby se čistě hypoteticky nechal nějaký fanoušek Slavie po druhé světové válce zmrazit a teď se probral k životu, asi by jen nechápavě kroutil hlavou nad tím, proč se jeho týmu říká věčně druzí. Vždyť v meziválečném období byla Slavia vůbec nejlepším klubem v republice. V zápase zvítězila technicky zdatnější Slavie nad bojovnějším soupeřem poměrem branek 3-1. Když hrálo Československo finále mistrovství světa v roce 1934, bylo v sestavě hned 8 slávistů, takže žádný věčně druhý tým, ale klub plný legend. Plánička, Puč a to ještě za chvíli přišla legenda největší. MLS cílí, je tam Bican a první gól z západněmeckých fotbalistů. S Pepi Bicanem vyhrála Slavia kontinentální pohár, tehdy nejlepší klubovou soutěž v Evropě. V lize dokonce nastřílela v jednom ročníku dodnes nepřekonatelných 131 gólů. Jenom sám Bican jich dal 57. Tolik jich loni zdaleka nenastřílel ani celý tým mistrovské Sparty. Po válce ale přišla smutná léta. Slavia dokonce několikrát sestoupila a na úplný vrchol se dlouhodobě vlastně dodnes nevrátila. Proto to označení věčně druhá. Jestli měl teď ve středu někde v nebi puštěnou televizi i Pepi Bican, musel být nadšený. Jeho Slávinka se vrací. V ruce jsem mačkala kapesník a byla jsem z toho tak nervózní. Ty góly, když padly, tu nádheru. Víte, lidi umějí být šťastný, co ten fotbal dá.
letech strádání a neúspěchů je to najednou až nebezpečný nával pozitivních zpráv. Slavia bude hrát Ligu mistrů. Poprvé přes léto tým neoslabila, ale posílila. O její fotbalisty se zajímají kluby jako Real Madrid. A co víc, v Edenu roste stadion, to věčné prokletí, to kvůli čemu si ze Slavie každý utahuje. Je opravdu trošku symbolika to, že se staví nový stadion a my teď vlastně jdeme do té Champions League. Stadion vlastně a ještě tu Champions League, to já si myslím, že teď ten rok asi bude velice úspěšný, zaklepem to. Pro mě je důležitý, že jsme se dočkali všichni, jo, kdo má ze Slavií co dočinění a samozřejmě jsem šťastný kvůli fanouškům. Když Slavia postoupila do Ligy mistrů, všichni diváci křičeli, už je to tady a když člověk vidí stadion, který tady vyrůstá, tak si myslím, až bude zaplněno tady a to druhé, už je to tady, bude ten druhý historický moment. A jak se přestěhujeme do Edenu, tak to začne ta atmosféra jít nahoru a bude to, já myslím, fantasticky. Jenže pozor na nějaké bezmezné nadšení. Vždyť to není tak dávno, co se klub topil v dluzích a majitelé ho dokonce chtěli prodat.